No, já jsem blbec si vypnul video a uvědomil jsem si, že jsem chtěl ty oba boxy, ať už 7-18 Black Diamond a Codec Ultimate, natočit v jednom videu. Tak nevadí. Tak, já si přeju snad jenom jednu věc, aby tady se nestalo, aby tady byly stejně krásné karty, ale aby se tady nestalo to, co se stalo s Aaronem Ekbladem. Tady je Exquisite bonus pack. Ale tady teď je tlustý Black Diamond. Co to bude znamenat, že budeme mít tlustý Black Diamond? No, uvidíme. Tak, každopádně začínáme naprosto parádní kartou Hardware Heroes Eddieho Shorea pro Boston. To je petelice. Krásná karta. Inzertík v limitaci 11/99. Přiznám se, nevím, jaký měl číslo, ale měl osmičku, asi to vypadá. Kousek od toho. Nádherná karta, zkusím vám to ještě ukázat. Takhle, jestli to bude vidět přece malinko líp. Nádhera, opravdu nádherná karta. Tak, pak tady máme jerseynu Williama Nylandera pro Toronto. Jeden z těch lepších nováčků, možná úplně nejlepších. Jo, pardon, tady vlastně to ne, beru zpět. William Nylander byl 16-17, omlouvám se. Beru zpět. Ale karta nádherná. No, pak tady máme něco, co asi taky... No, na Bezera prostě máme obrovský štěstí, nevím, jak to... Je to opět Diamond, nevím, jak čím to vysvětlit. Tohle to je sice Black Diamond Rookie Team logo Jumbo, což je manufaktura patch, ale v limitaci 39/99 a podepsaný. To je nádhera. Tak gratulujem tomu, kdo má Vancouver. To je pěkný. To je moc pěkný. No. A ještě tam máme dvě karty, se dobře koukám. Jo, máme tady ještě jednu. Team logo Jumbos. Tady už bych si opět dovolil trošku vytknout upper decku, protože to je druhý manufaktura patch v takhle drahém boxu. Zaplať pánbu, teda tenhle byl podepsán. A tady to je Sean Monahan, jsem ještě zapomněl říct. A poslední karta je Logan Couture na řadovce. 66/249. No, ale samozřejmě to není úplně všechno, protože ještě tady máme Exquisite bonus kartu. A je to nádherná karta Tage Thompsona, kterýho jste měli možnost vidět na mistrovství světa. Ruky v limitaci 186/299. Nevím teď, jestli mám jenom takový subjektivní dojem, ale mám takový pocit, že St. Louis na tom byli v tomhletom rubriku dobře. A mám takový pocit, že to je tak třetí, čtvrtá nějaká lepší karta, kterou jsme pro ně vytáhli tady. Karta nádherná. Ty Black Diamondy jsou prvý. Tady je Bezer, William Nylander, Eddie Shore, nádherná inzertní karta. To je paráda. A Ultimate, když k tomu přidáme, tak to se hodně povedlo. Ekblad. Na dvou skvělých kartách. Já si myslím, že dobrý. Nebyl to Grubreak, kde bychom měli Gretzkyho podpis jako posledně, nebo předposledně, spíš bych měl říct. A přesto si myslím, že se až na Titanium velmi povedlo.